srazu. A video dokumentaci. Chcete nám něco k tomu říct? Ano, idiot, dobře. Jak se k tomu vyjádří tady pan TBX a pan Forik? Co za něj máš? Děkujem. A jak se k tomu vyjádříte teď? Jde za tebou šalinu. Asi jo. Nějaký komentář k tomu? To je fakt pro video, ty vole. Nějaký komentář, pane? Ne. Si naser. Jestli tu Nějaký komentář? Nějaký komentář? To je na služební cestě. Jo, to je na služební cestě, ty vole. Slyšel jsem, že nám to až proplatí. No, já jsem taky jako slyšel, že jako nám Mlček dá prostě na naftu podobně, že jo. Prdele, můj bytý telefon. To je jasný, kdo bude zítra vyhozený za stingu.